Tak ještě jednou ukážu broušení v detailu, aby to bylo krásně srozumitelné a jasný. Jo, lepší vidět, než mluvit v tomto případě, protože s mýma prostředkama a bez stříhání to prostě nejde vám vyvoslit tak, aby to bylo pěkně srozumitelné. Takže radši se budu snažit udělat nějakou krásnou video ukázku, jo, toho, jak to celý ten vozejček funguje. Jo, tohle to je ta nabroušená 25. Tohle to, teďka co tam dám, už je nabroušená 20, která taky teda byla úplně mimo, jo. Je to přípravek doslova pro staré báby, protože by s tím nikdo neměl mít problém ho nějakým způsobem používat. Tak, teďka tady máme 18, ještě nebroušenou. To je vidět, jo? To vidíte, jaký je to paskvil tady taky, jo. No a to má nějakou špatnou dírku, tak já ji skočím trošku projet něčím. Jo. Tak a teďka jedu k tomu, jo. A zase to vidím, jo, tady, jo, ani tam nedojedu a to vidíte, jak to mám úplně špatný, ta druhá strana je taky, jo. Jo, v ručním režimu to prostě brousit nejde, jo, nějak dobře. Vidíte to sami. Takže jedeme na to.
Jo, tak dáme další, 16 teďka. A jedeme. Cool.